Na obrazovkách počítačů se odehrává další nelítostná bitva šadalůské občanské války. Války, kde je možné téměř všechno. Vojska mírových sborů Spojených národů konečně vyřizují účty s nelítostným diktátorem a snad se jim podaří porazit i počítač. Street Fighter. Jean-Claude Van Damme. I'm going to kick Bison's ass. I don't think so. Raul Julia. You'll have to do better than that. Okay. Street Fighter. Now, who wants to go home and who wants to go with me? Uvádí Bonton Home Video.